Děkuju. Mě když vlastně Pavel požádal, abych řekla něco o tom, jak Slevomat vlastně pracuje s GUDATama, tak to bylo převážně z toho důvodu, že opravdu Slevomat má ty GUDATA vlastně protnutý úplně celou tou firmou, jo? Že to prostě nepoužíváme jenom na nějaký měsíční reporty, ale stalo se to opravdu jakoby denní součástí našeho reportingu, našich cílů a opravdu, když ráno lidi přijdou do práce a otevřou si prostě Gmail kalendář, tak si otevřou taky GUDATu a podívají se na to, jak si stojí. Já bych to vlastně zasadila i do nějakého širšího kontextu, tak vám něco řeknu nejdřív o Slevomatu, potom vám něco řeknu o žížalách a jak jsou vlastně žížaly důležitý pro život. A nakonec vám řeknu nebo vám ukážu nějaký konkrétní příklady, protože si myslím, že na těch krásně uvidíte, jak ve Slevomatu s GUDATama pracujeme, jak nám to pomáhá při rozhodování a jak se podle toho vlastně jednotlivý oddělení řídí. Jak jsem říkala na začátek něco o Slevomatu, udělám si trošku pozitivní PR-ko, tak to když tak neposlouchejte. Jenom je to z toho důvodu, že vlastně spousta z vás asi Slevomat zná z pohledu zákazníka, ale nevíte úplně třeba, jak ta organizace funguje. Vlastně Slevomat je firma, která za 4,5 roku udělala 1,2 miliardy na obratu, pracuje pro nás nějakých 180 lidí, takže je to poměrně už velká firma. Ale co si myslím, že je pro tu firmu strašně typický a poznala jsem za ty 3 roky, že to je i dost unikátní, je, že ta firma je neskutečně zaměřená na výkon napříč všema těma odděleníma, že my opravdu v každém tom oddělení, když třeba řešíme, jestli najmu dalšího člověka, tak nás zajímá, jakou bude mít přidanou hodnotu pro tu firmu. Opravdu každý oddělení tak nějak trošku sleduje svoji rojku, proto si myslím, že i nemáme sekretářky a asistentky, protože ty mají rojku velmi špatnou. Takže si myslím, že tohle je jako dost unikátní a vlastně neslyšela jsem o žádné firmě, která by to takovým způsobem až měla vyhrocený. A myslím si, že i to je důvod, proč tak rychle rostem, protože prostě slevový portály, jich vzniklo na začátku nějakých 300, to víte, a tím, že my jsme takhle strašně rychle utekli, si myslím, že to nebylo tím, že jsme vznikli o 15 minut dřív než ostatní, ale opravdu tím, že ty věci děláme často dvakrát tak rychleji než ostatní. Co nás potom dál charakterizuje, je, že vlastně sbíráme obrovské množství dat o zákaznicích, o tom vlastně, jak se chovají na našem webu, o tom vlastně, odkud přijdou, na co klikají, kde nechají odložený košík. Těch dat už opravdu máme, těch záznamů v databáze, že několik set milionů a je potřeba s tím pracovat. Co nás taky dál charakterizuje, je vlastně taková rychloobrátkovost v tom smyslu, že vlastně ty naše nabídky trvají týden až 2 týdny. To znamená, nejsme prostě klasický e-shop, který může plánovat třeba na nějakých jakoby sezónních bázích, ale opravdu je strašně důležitý, aby jsme se každý ten týden dívali na to, jak se tomu biznesu daří, aby si lidi dokázali strašně rychle vyhodnocovat, jak se těm nabídkám daří. Když prostě ty nabídky mají špatnou konverzi, zjišťujeme proč a těch nabídek už je v současnosti třeba 1000 na webu. Každá ta nabídka taky znamená speciální vlastně marketingový promo. Takže tohle to si myslím, že tak pro ten biznes hodně typický, není to úplně obvyklý, ale právě je potřeba, aby jsme byli hodně flexibilní a dokázali ty věci rychle vyhodnocovat, rychle se učit z chyb. Co bychom teda vlastně očekávali od nějakého nástroje, který nám pomůže vlastně se vším tady tím pracovat? Určitě je to, aby jsme opravdu mohli na denní bázi sledovat reporty, aby jsme prostě viděli data hezky přehledně pod sebou. Je potom potřeba, aby jsme ty data dokázali dobře analyzovat, aby to nebylo jenom o tom, že prostě najdeme 2 analytiky, který se v tom budou jednou za půl roku hrabat, ale opravdu, aby každý v tom týmu dokázal intuitivně, rychle a přehledně se v tom orientovat. Potom je taky důležitý, jak jsem říkala, tím, že jsme zaměřený na výkon, aby jsme vlastně každému tomu oddělení i každému tomu jednotlivci mohli nastavovat cíle, protože to je to, co lidi motivuje. A taky, aby ten nástroj byl hodně flexibilní. A to zase z toho důvodu, že třeba za těch 5 let, když se na to podívám zpětně, tak na začátku pro nás byl důležitý obrat, pak pro nás byla důležitá po 2 letech marže, teď je pro nás důležitý primárně samozřejmě zisk a to, jak nás lidi využívají. To znamená, že ta strategie se mění samozřejmě velmi rychle a proto je potřeba, aby ten nástroj nám umožňoval tady s tímhletím velmi rychle a flexibilně pracovat, aby prostě ty lidi se dokázali těm novým cílům třeba líp přizpůsobit. Co bych jenom ještě k tomu dodala, že já jsem vlastně stará stejně jako GUDATA ve Slevomatu. Když jsem nastupovala do Slevomatu 3 roky zpátky, tak zrovna probíhala implementace GUDAT. Takže já vlastně neznám upřímně ani žádný jiný nástroj, nemám teda porovnání, ale když jsem tam nastupovala, tak my jsme vlastně pracovali tak, že jsme si tahali data přímo z databáze.
jsme usnuli, tak snad se oživíme. Tahli jsme si data přímo z databáze do vlastně takové naší administrace a ta byla vlastně závislá na našich ajťácích. A myslím si, že nikdo z vás nechce, aby vaši vývojáři museli opravovat nějaký reporty a tak. Takže i z toho důvodu pro mě bylo jako takový obrovský wow, když vlastně jsme měli tu good datu, protože najednou jsem si prostě mohla sama večer udělat report a vlastně ráno přijít s tím, co by ten tým měl dál dělat. Tak, jak jsem říkala, teď vám řeknu něco o žížalách. Vlastně žížala je tvor velmi užitečný, protože žížaly vlastně dělají v půdě chodbičky nebo takový kanálky a tím vlastně kypřejí tu půdu a ta půda je potom úrodnější. A když si představím těch našich několik set milionů záznamů v databázi a představím si to, že se vlastně o ty data nikdo nebude starat, nikdo je prostě nebude načechrávat, nikdo se jima nebude provrtávat, tak prostě by jsme měli takovou jako velkou poušť. Byla by hodně velká, ale byla by to poušť. A proto my vlastně ty žížaly strašně potřebujeme. Pomáhá nám to v tom se v těch datech vyznat, hledat mezi těma datama souvislosti, sledovat tam různý trendy a třeba i díky tomu jako přijít na něco, na co třeba naše konkurence nepřišla. Takže proto vlastně k životu nezbytně potřebujeme žížaly. Jak vlastně takový žížaly vypadají? Žížaly v Gudatě vypadají takhle. Tohle je vlastně konkrétně třeba náš obchodnický report, záměrně jsem skryla jména obchodníků, ale my jsme tomu vlastně interně začali říkat žížaly z toho důvodu, že vlastně každý ten člen toho týmu vidí každý den, jak mu ta žížala povyrostla. Jo, zase víte, že žížaly dorůstají. A právě tam s tím souvisí spoustu faktorů, já jsem to prostě celý zastřešila slovem motivace, jo? Protože když si vezmu sama, že když by si se mnou třeba šéf sednul jednou za měsíc a řekl mi, hele, tak jo, prostě splnila si cíl, je to dobrý, jako jedeš dobře, tak jako myslím si, že budu fungovat mnohonásobně pomalej, než když prostě každý den opravdu uvidím tu svoji přidanou hodnotu, nebo to, co se mi vlastně za ten včerejšek podařilo pro tu firmu udělat. A důvod, proč i vím, že pro ty naše lidi tohleto funguje, je to, jak jsou právě na té good datě závislí. Jo. Já třeba to, když nefunguje good data, nedej bože, tak to se dá přirovnat tomu, když prostě v Praze nejezdí metro, jo, nebo když je v Praze ledovka. Mě prostě lidi od rána volají a píšou, jak je možný, že prostě nefunguje good data, že oni tam vlastně nevidějí ten svůj včerejší výsledek. A fakt se stává, že když oni nevidějí ten svůj výsledek, tak že ty lidi nepracují. Jo, říkají, hele, až se načtěr good data, my vlastně nevíme, co jsme včera udělali. Říkám, jako díváme se přece i na měsíc, nejenom na týdny, jo, ale je vidět, jak jsem říkala, ráno si ty lidi otvírají tu good datu, proto bych hodně chtěla, aby fungovaly v mobilech responsivní verze, aby opravdu ty lidi to viděli na cestě, protože, jak říkám, u nás je to opravdu do takové míry zvrácený, že ty lidi jsou na tom totálně závislí. Co vás i taky motivuje, když vidíte právě ty žížely těch ostatních, že jo? Protože že jo, tamhle ten obchodník, ten už ví, že má splněno na 2 měsíce, že jo? Když to tohle ten je prostě úplně vyřízený a myslím si, že už si přestal chodit do práce, protože ví, že na to prostě nemá. Takže proto si myslím, že celý se to dá opravdu zastřešit tím, že je to motivace jak pro ten tým, tak prostě pro ty jednotlivce. A zároveň to právě i naznačuje tu naší dynamiku, to, že fungujeme opravdu na denních bázích. Jo? My máme prostě, některé firmy si myslím, že se dívají na své výsledky v řádu měsíců nebo kvartálu a my opravdu máme týdenní schůzky, kde si prostě vyhodnocujeme, jak si ty jednotlivý týmy vedou, ale sama vím ze zkušenosti, že pro ty lidi je to strašně důležitý i v rámci dnů. Já tady mám potom i vlastně takový jako příklady z toho každodenního používání. Já třeba ze své pozice potřebuju se vždycky podívat jenom rychle na ty reporty, abych věděla, co se nám jak daří. Mám tady příklad prostě zákaznický podpory. Já jsem totiž jako strašný odpůrce mít plechovou krabici, kde mačkáte čísla. Na druhou stranu, když si rozhodnete, že budete mít opravdu lidský faktory, tak se vám může stát, že jich prostě budete mít, že jo, 150. A třeba ta good data mi pomáhá to jako zjišťovat, jak ta naše zákaznická podpora je efektivní. Proto tu mám třeba takový příklad, že když prostě mám schůzku s šéfem zákaznické podpory,
tak se prostě podívám, jakým způsobem třeba dokážem, nebo jak dokážem reagovat v řádu kolika hodin na e-maily, nebo kolik máme prostě zmeškaných hovorů, jo. A pro mě je strašně důležitý sledovat prostě pozitivní trend, jo. Takže já když prostě vidím, že loni jsme měli každý druhý hovor vlastně nepřijatý, já nevím, čím to je, jestli prostě tam máme málo lidí, nebo prostě se vykecávají, tak vím, že když se nám letos podařilo udělat, že prostě jenom každý pátý nepřijatý, takže vlastně tam úplně úžasný pozitivní trend a já vidím, že ten člověk to dělá dobře. Takže to je pro takový moje jakoby rychlý pohledy, jak se těm oddělením daří. Ten člověk si potom vezme tu informaci, ten šéf té zákaznické podpory a půjde za tím svým týmem a bude se dívat, kdo mu to tam vlastně dělá, jo? Třeba ty nepřijatý hovory, jestli je to jenom kvůli tomu, že ten člověk je úplně špatný a nezvedá nic, anebo prostě jestli opravdu všichni tam mají nějaký jako podobný výkon. Jo? Takže zase tady je to krásně vidět, ty lidi, kteří mají prostě ty nejslabší žížely a nic s tím nedělají, tak je vidět, jako, že asi je třeba budeme muset vyměnit. Jo? Na druhou stranu by mě fakt zajímalo, jak tam ten robot nahoře dokáže takhle fungovat. Jo? Takže my z toho třeba potom nastavujeme, že jo, motivační hodnocení pro ty lidi, kdy půlku děláme kvantitativní právě na základě toho výkonu a druhou půlku se třeba díváme, jak ty lidi odpovídají, jestli zase nepíšou jenom zákazníkům ne, díky, ano, díky. Jo. Takže samozřejmě jako nefungujeme zase čistě takhle, je důležitý tam mít i tu kvalitativní část, ale tohle to nám právě neskutečně dokázalo zvýšit výkonnost toho týmu a hlavně mě strašně překvapilo, že i tam ty samotní lidi to fakt začalo bavit. Oni to prostě berou jako soutěž a snaží se být lepší než ty ostatní. No a tohle je potom právě pohled třeba toho jednotlivce, toho člověka té zákaznické podpory, kdy on prostě ráno přijde do práce a jeho každodenní rituál je, že se prostě ráno podívá, jak se mu daří, kolik prostě nakolik třeba odepsal e-mailu, kolik den zpátky prostě stihnou vzít hovoru a třeba zjistí, že strašně rychleji v psaní, ale že prostě mu moc nejdou ty hovory, tak se může bavit s tím šéfem o tom, hele, nech mě jenom na e-maily, tam toho člověka nech na hovory, jo. Takže tohle to je prostě to je to, jak jsem mluvila o těch žíželách pro ty jednotlivce, tak tohle to je třeba příklad na té zákaznické podpoře. V čem třeba nám GoodData pomáhá, je rozhodování. Já tady mám právě třeba takový příklady, když jsme se rozhodovali, jaký budeme mít platební a doručovací metody, tak samozřejmě skvělý, když máte širokou škálu platebních metod, protože že jo, zákazníci si můžou vybrat, to je známý fakt, ale už se třeba lidi tolik nedívají, jaká ta platební metoda, jaký má vliv na nezaplacenost. Jo, a to bylo to, když jsem vlastně zjistila, že nám jako dost vyrostla nezaplacenost, tak jsem se vlastně začala dívat i třeba po těch jednotlivých metodách a nedá se to řešit jenom nějak plošně, jo, což by mohl být jeden přístup, jak se to mohlo stát. No a zjistila jsem, že třeba jedna z těch platebních metod nám tam jako to totálně kazí, že ty ostatní mají prostě pozitivní trend, ale ta jedna prostě kvůli jako úplně dementní jako landing page pro ty zákazníky, tak nám to totálně zhoršuje, tak jsme ji prostě ostřihli. A tohle to jsem dokázala prostě vytvořit report, že jo, za 5 minut. Stejně tak ty doručovací metody, prostě zjistili jsme, že u jedné doručovací metody máme obrovský nárůst vlastně nových zákazníků, protože jsme tím zasáhli regiony, jo, takže pro mě to byl zase ukazatel, jo, i když jsme tuhle tu metodu dřív zatracovali, že je prostě staromodní, je v tom vlastně velký potenciál a zase to se dokážete prostě rozhodnout za 5 minut, jestli to dál udržet nebo ne. Stejně tak, když jsme se třeba báli u té metody, že vlastně je nespolehlivá, tak jsme sledovali hodnocení těch zákazníků, který ji využili, jakým způsobem, jestli tam byly nějaký problémy, dívali jsme se na čísla, ale i na kvalitativní hodnocení a ukázalo se, že jsou s tím vlastně strašně spokojený. Takže mě to pomohlo rozhodnout se, že tohle to chcem dál dělat. Pak mám další příklad, třeba selekce sortimentu. Já když jsem nastoupila do oddělení módy a měla jsem za úkol ho co nejrychleji nakopnout, tak vlastně první, že na co jsem se podívala, byly zase GoodData. Já jsem si vytáhla, jaký věci se nám nejlíp prodávaly a zjistila jsem zajímavou věc, že třeba teď vás jako nechám nahlídnout do kuchyně naší, ale že třeba co se týká outdooru, takže outdoor má vlastně strašně nízký počet vratek a že má velmi vysokou konverzi, když vlastně těma nabídkama správně zacílíte. A sice nemá tak vysokou frekvenci nákupů, ale vyšlo mi z toho, že v podstatě, když to teďka vypálíme a začneme to dělat pořádně, tak jednu sezónu budeme mít opravdu silnou. A ono se to potvrdilo. Fakt to byl nejlepší vlastně 2 kvartály na módě ever. Jo? A bylo to jenom rychlej report v GoodData, kde si člověk zase prostě porovná vratky, porovná doručení, porovná konverzi, vizit, nákupy a vlastně vyjde mu z toho, na co se soustředit. No a potom, jak jsem říkala, rozhodujeme se prostě i na denní bázi,
To se třeba týká marketingu, kdy prostě máme určitý spend třeba připravený na nějakou kampaň a jsme schopný prostě na denní bázi se rozhodovat podle toho, jak třeba zákazníci využívají ty naše kredity, kolik do toho ještě prostě ten měsíc dáme. Jo, nechceme se jenom na konci měsíce říct, aj, tak jsme to přestřelili prostě o 100%. Jo. Takže to je zase to, že to vlastně i těm jednotlivým třeba šéfům oddělení pomáhá se denně rozhodovat. 5 minut. Jo, to by mělo být. Potom tady mám jenom takový příklady, které jsou třeba úplně ne tak jako klasický, myslím, že děláme, co třeba by vás mohlo tak nějak jako inspirovat. Mě samozřejmě zajímá nejenom, jak je úspěšný třeba minulej týden, ale jak bude úspěšný ten budoucí. A my jsme si vlastně udělali to, že u těch nabídek, které schvalujeme, tak si vlastně píšem odhady, předtím, že už jsme jich udělali tisíce, tak jsme schopní docela s velkou přesností odhadnout, jak ta nabídka bude třeba výnosná, nebo kolik nám přiláká lidí, takže vlastně u těch nabídek se dělají dopředný odhady, to se prostě promítne do good daty a já potom v pondělí ráno vidím, jak ten další týden prostě vypadá v pipeline, jak bude silný. Souvisí s tím i to, a to už je takový, já říkám, to je trošku uchylný, ale ty jednotliví lidi mají i report na to, že vidějí, jak ty jejich odhady jsou přesný. Takže prostě si můžou dívat, proč se tady u té nabídky vlastně sekly v těch odhadech a můžou to vylepšovat. Stejně tak vlastně vidíme třeba kapacitu lidí, třeba máme omezený počet copywriterů, tak tím, že prostě vidíme v pipeline, kolik tam bude těch nabídek, tak vidíme, na jakýho toho copywritera připadá, kolik těch nabídek a podle toho s tím můžeme pracovat. Podobně prostě marketing využívá, se rychle prostě podívá, jaký třeba jsou hodnotní zákazníci, kteří u nás dlouho nenakoupili a okamžitě na ně pošle prostě reaktivační mailing. E-commerce byl zase zajímavý takový pokus, že jsme vlastně zjistili, že i když jsme osekali sortiment o polovinu, tak se nám pak zdvojnásobila návštěvnost. To bylo taky, jsme řekli, tak to prostě vyzkoušíme. Jo. Je to samozřejmě o hodně chybách, my je děláme jich hodně, ale dokážeme se z nich rychle poučit a tohle to byla jedna zrovna z věcí, která se povedla. Takže to jsou spíš takový netypický příklady. Kdybych měla shrnout ty výhody toho, pro mě je to intuitivní ovládání, prostě zvládnou to i ženský. Je to, co tak vnímám, tak je to lehčí, než se vyznat v analyticsech. Mám právě okamžitý podklady pro rozhodnutí. Často se stává, že si prostě vytvoříme report už rovnou na poradě a na základě toho vidíme, co dál. Je to taky pro rychlej přehled, kdy opravdu si můžete nastavit, co chcete každý den vidět. Sledování trendů, to je už to, o čem jsem mluvila. Pak samozřejmě data na jednom místě, prostě z různých zdrojů, kde nemusíte chodit do různých prostě CRM, administrativ, já nevím, databází, čeho všeho, ale vidíte to opravdu přehledně na tom jednom reportu. Každý si může vlastně do toho reportu navolit, co chce. Máme opravdu pro každý oddělení zvláštní dashboard. A potom v čem třeba je to taková jako zajímavá výhoda pro zaučování nováčků, že když nám prostě nastoupí nový člověk, tak on má takovou tu tendenci strašně rychle se o tom biznesu něco dozvědět, nebo v jeho oddělení vlastně, jakým způsobem třeba, jak se může vlastně rychle dozvědět co nejvíc informací, třeba jak se nám dařilo minulý rok a tak, jo. Takže prostě třeba nastoupí, já nevím, nový obchodník, my mu dáme prostě report a on hned vidí, jako jaký díly byly úspěšný minulý rok, v jakých regionech ještě jsou mezery, kde se vlastně, kdy máte díry, na co se může začít soustředit a stačí mu, že si vezme prostě přes víkend report a v pondělí nabušený a může jít do terénu. Takže tak, to je všechno. Já jenom musím za půl hodiny odejít. Přijám firemní hory. Tak kdyby cokoliv, tak kontakt já na mě. Já chápu, že hory jsou lepší, že jo? Samozřejmě. Hele, já moc děkuju. A ještě, protože ty potom budeš pryč, tak já bych přeci jenom dal nějaké otázky. Já jestli můžu, tak jako dám do pléna, kdo má otázky, a pak mám dvě na tebe. Takže máte někdo nějakou otázku na Marušku? Super, hezky. Vzadu jedna, já nemám oči, takže nevidím. Petr, jasně. Já to jenom zopakuju, Petr se ptá, kolik z těch reportů si dělá Maruška sama a kolik někdo připravuje, protože to natáčíme, tak aby jsme to potom slyšeli na videu. Jo, jakmile... Takhle vlastně, jakmile já mám data v good datě, vlastně mám napojenou, vím, že ty data vlastně sbíráme, ale jakmile vím, že máme vlastně k ním v good datě přidělaný prostě atributy, tak jsem schopná si ten report vytvořit. Ale jakmile třeba ty data opravdu v good datě nemáme, tak pak musím poprosit vlastně Radovana, který bude mluvit potom a který vlastně
tam ty data natáhne, já jsem potom schopná s nima pracovat. Jo, ale opravdu takový ty základní jako trendový reporty, tak zvládnete, když si opravdu uděláte, jsou tam myslím nějaký dva stupně v té Keble Academy, tak to jsme vlastně dali každému šéfovi toho týmu, ať si to absolvuje a ty lidi jsou opravdu schopní většinu těch reportů si udělat úplně sami. Nějaký další? Jasně, nevidím. Vlastně. Tisíce, jako fakt. Já myslím, že kvůli, jako bavíte se projektu reportu, nebo reportu nebo... dashboardu, že jo? To bude vědět spíš Radovan a on to potom zodpoví, asi otázka není. Projektů. No. 10. Jo. Jo, já spíš jsem myslela ty reporty, no. Těch reportů jsou fakt jako tisíce a ty lidi si je dělají aktivně každý den, jo, takže to je jako, to myslím, že je dobrý. Hele, já mám dva dotazy, než si rozmyslí ještě kolegové. Tohoto jako zní úplně jako úžasně, když to slyším a je to takový, dobrý, ale vy jste malý web, jo. My jsme třeba banka, máme jako miliony klientů. Kolik vlastně vy máte klientů? My máme vlastně takových 1 100 000 teď zákazníků. To znamená, není to úplně malinkatý webík, že jo? Není, no. Ale tady něco pípá. Denně máme návštěvnost nějakých 300 tisíc. Super. Takže to je, a víš, kolik je to dat třeba? Co se k vám tahá? To bude asi narodovaný, dobrý. A ještě mám jeden dotaz. Tohleto, jako, jak to aspoň slyším, a na mě to působí, že to používáte fakt úplně všude, od těch sekretářek až po logistiku a marketing. Jak to jako jste zaváděli? Bylo to tak, že jste si to prostě s padákem a s Radovanem udělali, boom, pustili jste to na všechny a najednou všichni to happy jako ever after začali používat, nebo to bylo postupně, byla nějaká rezistence, jako co bylo, co je ten driver za tím, že to tolik lidí používá? Tam je strašně důležité to, aby ty lidi přišli s tím, že to potřebují. To znamená, my jsme to vlastně na začátku potřebovali čistě pro ty obchodníky, aby jsme viděli, jak co je, každý obchodník přináší ty firmě, ale jakmile vlastně ostatní oddělení viděli, co mají ty obchodníci, tak oni začali říkat, jako tohle to chcem taky. Jo, a já si myslím, že to je nejlepší přístup, tak to vlastně i teďka vzniká, že já nikdy neříkám nějakému oddělení, udělejte si tady ten report a sledujte to, u nás to fakt funguje, takže ty lidi přijdou s tím, hele, já potřebuju sledovat tohle a tohle a vlastně díky tomu se to neustále rule dál a dál. Jo, není to nikdy o tom, že bychom jim to dali ze zhora. Ještě jedna otázka, mě hrozně zaujalo to, co říkala vždycky Čupráka, ty jsi to ukazovala, že ty ostatní lidi vidějí ty reporty, ty žížely těch jako dalších. Má to jako nějaký vliv na řízení těch lidí? Musíš jako, je tam nějaký rozdíl, když ty lidi jako nevidějí ty čísla ostatních, než když jako vidějí, porovnávají se? Je tam nějaká jako ostrakizace mezi těmi lidmi? Jako? Jakmile to vidějí, tak mnohem víc makají. Jako opravdu, jak jsem říkala, nikdo nechce být prostě poslední, jo? Takže jakmile vidějí tu svoji, tak fajn, chtějí splnit svůj cíl, jakmile vidějí, že vlastně se dostávají nad ty ostatní, tak ta efektivita je mnohem vyšší.